talent k úspěchu obvykle nestačí. Pokud máte nadání a nerozvíjíte ho správně, nikdy nebudete schopni využít svůj potenciál. Ve fotbalovém světě se už objevilo mnoho nadějných mladých sportovců, od kterých se očekávalo opravdu hodně, ale nikdy nedosáhli takové úrovně, kterou jim ostatní předpovídali. Někteří trpěli na zranění, jiní se dostali velmi rychle na výsluní a o to tvrdší byl jejich pád, někdy až na samotné dno. Dnes se tak ve fotbalových dějinách podíváme na 5 promarněných talentů z České republiky. Nicolas Šumský. Mladíčký fotbalista svůj talent rozvíjel už od mladého věku v zahraničí. Už v 11 letech byl členem mládežnického týmu Monaka. Tam si ho všimla i slavná La Masia, barcelonská akademie, do které se ale nakonec nedostal. Celkově jeho mládí mělo velmi netradiční fotbalovou cestu. Krátké angažmá v Cannes vyměnil za argentinské River Plate, ze kterého ale také brzy odešel do Argentinos Juniors. V roce 2011 se rozhodl vrátit do republiky a podepsal smlouvu s Bohemians. Tehdy mu bylo pouhých 17 let, a tak si od Šumského klokani slibovali opravdu hodně. I přes bohatý fotbalový životopis však nepůsobil tak, jak byl jeho talent opěvován. Dříve byl častokrát přirovnáván k Tomáši Rosickému. V záložní řadě Bohemky se mu ale nijak zvlášť nevedlo. Jeho kariéru, která v Česku nezačala nejlépe, poznamenala nejvíce dopravní nehoda, při které zemřela jeho 18-letá přítelkyně. Šumský v červnu roku 2013 se svým Fiatem boural na Orlicko-Ústecku do stromu. Proces, který se táhl až do listopadu, Nicolasovi psychicky velmi přitížil. Hrozilo mu totiž až 6 let vězení. I když odešel pouze s 2letou podmínkou a pokutou, nikdy už se mu nepodařilo do vrcholového fotbalu vrátit tak, aby naplnil původní potenciál, který měl. V letech 2013 až 2016 vystřídal několik klubů. Ani v Parmě, Banské Bystrici nebo skotském Hamiltonu se ale neprosadil a jeho talent upadal. Angažmá získal až ve Frýdku Místku. Naposledy působil v slovenské Seredi, kde sezóně 2020-21 odehrál 23 zápasů. Milan Pacanda. Jeho jméno zaznívá často z úst Petra Švancary. Jeho brněnský spoluhráč totiž na přelomu století patřil k největším českým talentům. Dával mnoho gólů, po hřišti se pohyboval s lehkostí a na jeho hru bylo prostě radost pohledět. V roce 1999 kolem něj kroužila italská Bologna. Osud tomu ale chtěl jinak. Pacanda se totiž přímo při přítomnosti jejich agenta na tribuně zranil v zápase s Žižkovem. Lukrativní smlouva, která údajně už byla připravena k podpisu, tak zůstala bez doteku pera a Pacandovi se sen o přestupu rozplynul. V 21 mu doktoři dokonce předpovídali konec kariéry, což se projevilo na jeho psychice. Začal pít, kouřit, noci trávil v barech a hernách. Restart kariéry se mu snažilo umožnit celé brněnské fotbalové prostředí, nebo třeba i agent Pavel Paska, který v ní stále věřil. Pacanda se sice k fotbalu vrátil, v roce 2004 jej angažovala Sparta Praha. Tam se ale výrazněji neprosadil a hostoval proto v Rakousku. O 2 roky později se vrátil do Brna, kde si ho stále velmi vážili. Zranění kolene ho ale i nadále limitovalo a už nikdy se nevrátil do bývalé formy. Postupně střídal různé kluby a z profesionálního fotbalu se definitivně vytratil v roce 2012. Jedno zranění v úvodu životní dráhy tak vlastně kariéru ukončilo dalšímu českému talentu. Martin Zeman. Hodnotit kariéru Martina Zemana jako vyloženě nepovedenou jistě nemůžeme, nicméně jeho potenciál rozhodně nebyl využit naplno. Od malička převyšoval své vrstevníky jak v přípravce, žácích, tak dorostu. O jeho dětství dokonce tradují legendy, podle kterých na jednom turnaji nastřelil 20 brankovek, přestože druhý nejlepší střelec jich dal o 15 méně. Ještě zajímavěji zní příhoda, při které měl vypálit tak silně, že zasaženého brankaře omráčil. To vše naznačovalo hvězdnou budoucí kariéru. Pan Real, jak se mu někdy přezdívalo, bavil prvé diváky Letné, kde se Spartou začínal s vrcholovým fotbalem. Prošel mládežnickými kategoriemi reprezentace a hlava mu létala v oblacích. Už v 19 vlastnil Aston Martin, který ale naboural. Údajně se i na trénincích choval velmi nevhodně a tak ho AC začalo posílat na hostování. Prošel rakouským Medlingem, slovenskou Senicí, ale i Příbramí a Viktorií Plzeň. Ta po něm nakonec v roce 2016 sáhla po nepovedeném angažmá v švýcarském Sionu. Tam jakoby pod Pavlem Vrbou ožil. Naskakoval spíše jako náhradník, ale získal mistrovský titul, zahrál si Evropskou ligu i Ligu mistrů a zase kolem něj kroužily zahraniční celky. Životosprávou a přístupem ale stále nepatřil k nejlepším. Podle všeho se ale alespoň zbavil dluhu z gamblingu. Potenciál nenaplnil a po odchodu z Plzně postupně zmizel z očí fotbalové veřejnosti. Jan Šimák. Nenaplněný potenciál, který se ztratil v německém luxusu.
Takto popsal Šimákovu kariéru autor jednoho z článků, ze kterého čerpám. A skutečně by se to dalo říct. Tento fotbalista patřil ke klenotům FK Chmel Blšany, kde působil 4 sezony a odehrál 99 utkání, ve kterých skóroval 14krát. Šikovného záložníka si tak vyhlédl německý Hannover, kam v roce 2000 zamířil. Jeho talent byl popisován jako součet schopností Nedvěda s Rosickým a tak si od něj v Bundeslize slibovali kluby opravdu hodně. Problémy však začaly už při příchodu do Německa. Jelikož neuměl jazyk, klub mu zařídil kurzy němčiny. Na ty ale Šimák téměř nechodil. Klub ho za to pravidelně pokutoval, ale že by se to na Šimákově chování nějak projevilo, se říct nedá. Přesto ale klubu pomohl do Bundesligy z ligy druhé. I proto Leverkusen přehlížel jeho problematickou povahu a sáhnul po něm. Peníze a život v luxusu ale Šimákovi natolik zamotali hlavu, že si ho Bayer dlouho nevydržoval a v roce 2004 po vypovědění smlouvy byl bez angažmá. Sáhla po něm Sparta, kde se zdálo, že by mohl nastat restart. S klubem získal 2 tituly, odehrál 51 zápasů a vstřelil 3 góly. Jeho problémy s alkoholem byly ale stále viditelnější. Před začátkem sezóny se dokonce opil tak, že nedorazil na zahájení přípravy. Na jaře 2007 se Sparta rozhodla ho vyřadit z A týmu a Šimák tak začal střídat angažmá jako ponožky. Postupně během 7 let vystřídal kluby Karl Zeiss Jena, Stuttgart, Mohuč, Táborsko i České Budějovice. Nikde se však i kvůli špatné životosprávě a přístupu neprosadil a jeho velký talent zůstal nevyužitý. Martin Fenin. Spousta z vás jistě už při čtení názvu videa předpokládala správně, že toto jméno bude na prvním místě. To, jestli byl Martin Fenin větší nebo menší talent než předchozí fotbalisté, bychom jistě mohli zpochybnit. Že je jeho životní příběh ale nejznámější a asi nejzajímavější ze všech, už ale můžeme jen těžko rozporovat. Dnes 35-letý Fenin se narodil v Chebu a s fotbalem začínal v Teplicích. Nabíral zkušenosti v okresních i krajských soutěžích a už v 16 letech se dostal do Ačka místního FK. V sezóně 2004-2005 pomohl svému mužstvu ke 3. místu v lize. O jeho kvalitách svědčily také výkony v národním týmu. V roce 2007 získal s reprezentací do 20 let stříbrnou medaili na mistrovství světa, kde skóroval hned 3krát. Jednou do sítě Argentiny ve finálovém zápase, který nakonec mladíci prohráli 2-1. Právě tento turnaj přilákal zájem klubu. Spekulovalo se o Juventusu, Arsenalu či Realu Madrid, Fenin ale zamířil do německé Bundesligy, konkrétně do Frankfurtu. Tam byl jeho začátek jako z říše snů. Hned v prvním zápase vstřelil hattrick a zdálo se, že utracených 120 milionů korun byla pro Eintracht dobrá investice. Jak se říká, první vyhrání však z kapsy vyhání a po tomto zápase začala kariéra českého útočníka strmě klesat. Za 3 roky se v německém týmu prosadil jen 14krát a zamířil pak do Energie Chotěbus. Status hvězdy poněkud neustál, začaly ho trápit deprese a v roce 2011 dokonce vypadnul z okna svého bytu. Nebyla to však jediná aféra jeho kariéry. Podpálil si vlastní byt při grilování, po neúspěšném zápase A týmu reprezentace se Slovenskem se zúčastnil divoké party do ranních hodin. Problémy s alkoholem a psychikou ho prostě poznamenaly natolik, že restart kariéry nepřišel ani později ve Slávii, ani po návratu do Teplic, ani v druholigovém francouzském Istres. Profesionální soutěž si tak zahrál naposledy za Varnsdorf a v současnosti je hráčem první A třídy v pražských Řeporích. Fenin však své aféry dokázal alespoň po konci kariéry nějak využít. Prodával vlastní alkoholický nápoj, objevuje se místy v různých videích a talkshow, vyšla i kniha o jeho příběhu, který mohl být však daleko veselější. Já doufám, že se vám dnešní díl fotbalových dějin líbil a pokud ano, budu velmi rád, když videu dáte like a případně kanálu odběr, pokud byste chtěli sledovat další videa ze světa fotbalu. Znáte nějaký další promarněný talent, který v tomto videu nezazněl? Pokud ano, určitě ho napište dolů do komentářů. Stejně tak můžete uvést, kterého ze zmíněných hráčů považujete za nejvíce talentovaného a je největší škoda, že se neprosadil tak, jak teoreticky mohl. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufáte, že se společně uvidíme zase u dalšího dílu fotbalových dějin nebo jiného videa na tomto kanále.